Tak vlastně já jsem prostě takovej typický výtvarník. Střední škola výtvarná, vysoká škola výtvarná, to znamená věci, které nemají s technikou, s matematikou, s fyzikou, chemií, absolutně nic společného. Ty předměty jsem na základce v podstatě skoro neměl vůbec rád. Já jsem kreslil, maloval a tak dále. Ale postupem času jsem zjistil, že ty klasické typy umění, v kterých jsem vzdělaný, mi nestačí. Začal jsem hledat nový média, které by mě pomohly vyjadřovat se jakoby přesněji, nebo začal jsem hledat třeba interaktivitu, abych vlastně mohl svý díla dostat lidem víc pod kůži. A to byla najednou cesta, kdy jsem objevil třeba svět technologie a zpětně jsem se musel doučovat nějaké věci, na které jsem se v základní škole vykašlal. Musel jsem se doučovat základní principy fyziky a hlavně třeba elektrotechniky, abych si dokázal prostě pospájet nějaký obvod a dokázal prostě udělat základní operace fyzikální, aby to fungovalo, aby to nebylo jenom povídání o technice a vědě, což se většinou teda v uměleckém světě děje, že mnoho umělců se domnívá, že vědecký dílo se stane tím, že někde vědcům seberu vizualitu, ale ty podstatní procesy vlastně nepoužiju a pro mě třeba jsou tyhle věci hrozně povrchní a nevedou nikam. To znamená, já jsem se snažil k tomu jít poctivě a doučil jsem se za chodu všechny věci o počítačích, protože moje generace ještě moc počítače neměla na školách, takže za pochodu se vlastně učím dodnes. Jo. Dodnes vlastně vedu svůj ateliér interaktivních médií v Ústí na fakultě a protože těch technologií je tolik, tak myslím, že ten proces mýho vzdělávání nebude nikdy končit.